To je natřený celý štětkou. Veze si svoji bábu na kole. Pozor, to fakt jede zajímavě, ale něco tady učí. Pojď se podívat, co on si koupil za zbraň. Přesně auta z rubriky Auto k ničemu. Passat je v dílně, ani nejedem, tak zjedeme na to Volvo, co má 380. Já budu teď už zavolat, to je pro našeho známého. Teď volám zase jinému známému, co chce po nás 120. Do toho na to auto začal několikrát psát do té firmy. Ty jsou tam úplně jako blázni, takže se chovat jako blbci. Ne, teď na to je hrozný zájem. Jakou 120? Jako bavoráka. Ale naši. Rafael, servus. Hi, servus. Gute Frage, hast du schon was gehört vom Kunden? Nein, aber kann ich den Mann nachfragen jetzt? Ja, gerne. Ich bin jetzt noch so ungefähr 30 Minuten im Haus, bin aber telefonisch noch erreichbar dann. Also ich bin von wunderbar, Büro, wunderbar. Alles klar. Mach und ich. Dann sag mir einfach Bescheid. Gerne. Danke, Rafael. Danke, tschüssi. Danke, David. Ciao. Volá Rafael, jestli teda bude ten náš člověk, jestli bude toho bavoráka. Dobrý den, reaguju na ten Touareg. Volali nám s tím Touaregem, že je to úplně nový auto, že ho neprodají do Čech, že by se ho museli koupit přes německou firmu, aspoň na denní přihlášení, a že potom nám ho prodají, že oni by měli potom jako špatný hodnocení od Volkswagenu, že Volkswagen chce, aby to prodávali Němcům. Takže tady ten Touareg, ten první, co jsme ani měli jet, tak ti víceméně padá, tak jsem vám chtěl rád vědět, tak se podívám potom na ten druhý, kde je. On nám poslal tady ještě jednoho, taky Touareg za 95 000 euro. Jo, ale to je trojka směrovačka. A to není ale úplně mimo. Je to u Kasselu. Kassel já nedám, to já budu říct rovnou, protože to se potom hrozně zasekne. Jinak ten druhý, co jste jim poslal, je u Kasselu a tam já se prostě nedostanu. Já jsem rád, že zvládám tu mou lokalitu a jsem na to víceméně sám, na ty auta, na ty prohlídky a tak. Jakože to sám chci vidět vždycky ty auta s někým. Já mi ty kuře, co máš pečený nebo něco, víš? Vždycky mývají u té normy, tak. A teď jdu na to 340. Dobrý den, takže volal ten Rafael, že bude už jenom půl hodiny v práci, pak že je dostupný na telefonu. Takže pokud bychom řešili smlouvu a tyhle věci, tak by bylo dobrý teď se mu ozvat, říkal. Jo, aby to auto prostě dál se prodloužila rezervace na tom. Kolik to máme, 1 kilometr? Hezký počasí, to není možný, veď. Ale ono není tolik, ono je 20 stupňů, ale pocitově je víc, veď. Cíl je vlevo, nevíš, jak se jmenuje ten handlíř? Vpravo, ne? Řekl je vlevo. Tady jsou samý nový MG, ale ty je válcou tím MG. Já jsem ho chtěl do testu, tak vidím se nám dali do testu. Oproti tomu Dongfengovi, aby jsme věděli. To je takový zvláštní placi tady. Ptám se ho, co tady ten AMGčko. Říká, že ho včera prodal za 58 tisíc. Pěkný to auto. To jsou auta, které hlavně jedou, ty. Kámo, ten prodejce je hrozný střelec. Pojď sem, vykašli si na tu Alfu. Podívej, co má tady. M4. Počkej, no. Tamhle je taky M4. No ale to je tady, Davut je vevnitř. No, to není jistý, kámo. Hele. A tohle prodal prej včera. Já mu říkám, co tady to AMGčko. A 58 000 euro se prodalo. Kámo, za to chodili ty starý modely ještě nedávno. A to je ještě S-ko, 63S. Má fakt ten výkon. Ale podívej, máš stejnou značku, XH, to jsou jeho auta. 510, das ist dein Kennzeichen, das ist dein Auto, oder? 610 und das ist dein neuer, oder? Ja. Fährt auch gut, oder? Der fährt auch gut. Und was ist mit der andere M4? Das ist nicht deins. Das ist vom Fitnesstrainer. Von dem Fitnesstrainer. Schlüssel sind zwei von denen? Ich habe nur einen leider. Okay, mach ich noch mit denen. Werd den Vorbesitzer mal anrufen, vielleicht hat er... Okay, das ist hier der Abschirmmetall. Pojď, nastartuj to a weg, Sam. Kein Problem. Das ist schön, schöne kleine Auto. Warte, ich rufe mal jetzt direkt an. Weil okay, danke. Sind so mehrere. M4, neuere M4. Fährt besser wie die alte? Oder ja. Ist ein bisschen gleich, ne? Besser? Ja, besser, viel besser. Von dem Alfa Romeo. Das ist ein Zwackerl. Das ist so gut, Valenin. To má sportovní výfuk. Ondro, přidej plyn trošku. To má turbo, ty vole, přidej mu plyn. Má i hezký zvuk. Trošku si zacvakal řetízek, no. Trošku si zacvakal řetízek. Hele, podívej, co si koupil za M4, to zabereme potom. To auto vypadá hezky. Kámo, to má světla ze 40, ty vole.
oder Cola, irgendwas? Nein, danke, danke, danke. Danke dir. Nein, nein, kein Problem, danke. Bist du Türke oder was, du? Ja, ich bin Türke. Ich bin Freund von Türke. Ondra, samozřejmě říkal, že jsme youtubeři, tohle víš, ale a hele, byl Turek úplně jiný přístup, chápeš to? Kluci jdu do krámu, co mám vzít, kolu, co chcete vzít, pití. Slyšel jsi, že to říkal? A já myslím, že jde, že do lednice, on jde do krámu. Ne, on jde do krámu. A on říkal, ta M4 je toho majitele toho fitka, prej, to je majitel, hele. A pojď se podívat, hele. Pojď se podívat, počkej, co on si koupil za zbraň. Kámo. Tohle je jeho. Kámo, tohle je jeho. Ale ty barva. Ty barvy, podívej, tam modrá a tak, ty vole. Luxus. To je nádherný to auto, ty vole. Hele, to auto je strašně hezký. Tady fakt se musí jenom nalakovat dveře, Ondro. Pěkný pneumatiky má všechno. A on hrozně chtěl, ten majitel. Má hroznou radost, jsme sem přijeli, ty vůbec. Tak má být. A vidíš to, filmujem, on nás vidí, nemá žádný problém. Druhý měl hrozný problém, že vůbec posíláme fotky zákazníkovi. Prostě je to o lidech všechno. Jsou odřený kola trošku, takže možná jenom ženská jedno. S tím jezdila jedno kolo, viď? Jenom jedno. To u obrubníku. No ale obrubníky na druhé straně normálně. Asi jak se to vyme. Ondro, není to kuřák? Je tady překrytý smrad něčím trošku. Někdo to čistil, někdo to vonil, to auto. Hele, nemá to stejný světlo jako moje Alfa ta 4C? Nebo C4, nebo jak se označuje? To je ty kulatý. To je ta Alfa, to je takový italský auto, že bys to neřekl, takový vladěný k dokonalosti, ty vole. Takový drobnosti, tady to otvírání kufru. Tady to je špinavý, tady někdo vozil cihly na stavbu. Ale mě to nevadí, aspoň vidím, jak to auto bylo. Nějaký vlasy, tohle bordel tady máme. Nevím, jestli jste občas někdo nezapálil v tom autě, tak. Dobrý den, už vám to prolížíme. Studený start, já bohužel jsem vzal na druhou kameru, ale trošku nám zacvakal řetízek při startu, což jakoby asi může být. Nechal bych se potom zkontrolovat. Jinak to auto vypadá moc hezky, z fotek nám připadá jiná barva předního nárazníku, ale připadá nám, že to originální, že to není měněný. V tom autě je takový lehký smrad, jakoby něco maskoval, a nevíme, jako je takový převoněvkovaný. Jestli tam občas někdo nezapál, on za to ještě bude prolížet pořádně. Jinak s tím se všechno tváří a je bohužel jenom jeden klíč. On teď volal majitelovi, ale zatím nám neřekl, že by těch klíčů bylo víc. Jo? Nám to auto zatím se líbí moc. Jakoby, jo? Je to taková bílá perleť, je to taková krásná barva. Prostě, no. Jo, tady takováhle voděrka, ale v téhle ceně asi si myslím, to nebudete řešit každou voděrku. Přemýšlím, jestli to nemám stejný já světla na té mojí Alfě. To potom nech vám to přijde, jak se podívám. Ty dveře jsou prostě opravdu na opravu, jo? Já nemyslím, že zatím výstuha tady pravděpodobně, ale možná by bylo jednodušší ty dveře koupit na vrakovišti a nechat si je nastříkat, než je vyrovnávat a dávat tam nějaký kit prostě na to, no. My se samozřejmě s autem určitě pojedeme i projet. Auto tady stálo studený, majitel tady má hezký auto, je to Turek, je to takový příjemný člověk, není s tím problém. Někdo tady možná někdy něco tahal. Byl povolený ten hák, ale to jsou takové blbosti prostě, no. A když to přijíždělo, jsem si všiml, že jsou tady rezavý podložky na značkách a tady ta kroza je trošku vidět, no. Auta u Mnichova bohužel takhle vypadají, není to neřešitelný problém, kdo nám na tom kabliu od doktora třeba odešly brzdové hadičky, ale jinak tady ten výfuk bude brzo na výměnu, jo. A oni někdy bývají, když to jezdí krátké trasy. Nespoň to tak hrozný není, já vám to ukážu. Ale všechny takový ty držáky těch výfuků a tak, tak je to dost vidět prostě, že to jezdilo tady v soli, jo. Samozřejmě karoserie rezavá není, ale je to tady takhle ze spodu, jo. Ale můžu vás ujistit, že té šestky dneska nevypadají líp, jo. Takže jenom abyste taky o tom věděl, jo. Protože já jsem si všiml tady těch rezavých, tam někde byly šroubky. Jak se tím utahuje ta SPZ, tak byl taky vorezlý, to můžete pak někde vidět z fotek. Jinak Ondra říká, že tam bylo zvíře, že tam byl pes. A to je to, co je tady maskovaný ten smrad, že tam našel dost chlupů od všeho. A tady je to hodně špinavý, jo? Tak z toho nelekněte. Je to prostě na vyčištění, kompletně to auto je na vyčištění. Jo? Říkám, nevím, jestli by mi zrovna tohle vadilo, ale musím vám to takhle samozřejmě ukázat. Tak. Takový hodně špinavý prostě, no. Chce se to celý všechno omejt. My se s ním teď pojedeme projet, už mám na tom převozky. A zapnul jsem vyhřívání sedaček, jo? Který jsou tady dost netradičně. No. Skovaný tady dole pod tou loketkou. Jo, to. To máš taky na Alfě takhle? Jo, ne. Aha. Já nemám závodní auto.
pustíme přední okno, jestli si pomůže. Tam ještě zimní náplň, a to já mám taky na foutech. Tak strujíme to. Proč tady nesvítí? A tyhle, to je strašný, to, no to je hrozný. Tak je měl i masáty, mě hoří sedačky, mi to vypí. Jo. Ale to je hrozný to. Rozlišení, proč to za jízdy nesvítí? To je schválně zkovaný. No asi jsme to vypnuli, ne? Ty jsi to vypnul? No jasně, ne, jsem to ne, vypnul. Ne, já jsem to chtěl jenom stlumit, víš? A nevím, jaký, že běží navigace a tak. Hezky je tvrdý to auto. Čili čistý Alfy už na prvních metrech cítíš strašně, jak je to řidičsky dělaný to auto. Víš, jako úplně bude krásně zatáčet, jako by všim. A je tvrdý to auto. Jako fakt Alfa furt umí vyrobit prostě auta. Mot je tam DNA, ten je nejrychlejší, myslím. Dáme normální mod zatím na začátek. Myslím si, že... Nejde klima. Zatím nejde klima. To je možný, uvidíme na chvilku. Ono to auto stojí nějaké 6,5 tisíce euro, jo? Už naskakuje. To je prostě jasný, no ale ono tak je. Minule mi to říkal, minule taky Davut, ale oni to auto jak dlouho stojí. Ale to dvoukolo, viděl jsi to? No to musí říkat tandem, ty. Kam, dvoukolo. Kam, ale to já jsem tady neviděl v Německu jet, jenom vždycky nějaký strandě, ty vole. Pojď, stíháme to dvoukolo. Cítím ale volej, jako nespálený. Nevím, jestli to bylo z nás, tam někdo prodal kolem. Z někoho kouří, doufám, že ne z nás, cítím volej nespálený. Jsem možná mě jest na druhou stranu. Nepamatuješ si, jestli tady byla volná ta silnice? Nevím, přijeli jsme a byl provoz zprava. Podle mě. Byl, no. Tyve, dvoukolo, to není možný. Podívej na ně, ale zaberu, ale. Kámo, to není možný, Němci na dvoukole. Ne, že oni jezdí na kole, oni jezdí na dvoukole, tyvo. Veze si svoji bábu na kole, to není možný. Kámo, cítíš volej nespálený? Něco cítím, no. To dále z nás, určitě. Podle mě to začne hulit teďka. Pozná to dobrá. Ne úplně, ale jdu přidávat. Strašně dobře jede podvozek a hučí nějaký ložisko. Jede ale strašně dobře to auto. Se ani není možný, jak sedí to auto. Jako pozor, to auto fakt jede zajímavě. Uh-huh. Ale něco tady hučí, počkej. To jsou gumy nebo kola. Spíš jsou to ložiska v kolech. Převodovka to není. Má jenom pětikval, vidíš to? Aha. A to pětikval nebo ne? Pětikval, tak je R-ko. Ale hučí hodně něco. Zezadu hodně, no a ty pneumatiky vypadaly dobře. To jdeme říct si to zezadu dobře. No tady bude všať, ty gumy právě byly úplně perfektně. Je to Alfa Romeo, no. Strašně dobře fungují brzdy na tom teda. To je zajímavý auto, tyhle. To je jak Polo GTI to jede. Já potřebuji vytočit pořádně ten motor, jak se to ohře. Aby jsme věděli, co to dělá, ty. Počkej. Což je to? Co? Jo. Ty jsi zacvakal motor? Zarachtalo vzadu. Počkej. Ale zarachtalo tam. Při tom řazení. Co tam zarachtalo? Při řazení z dvojky na trojku. Musím to protáhnout pořádně. Fakt si pamatujeme, kde jsme byli, tady někde. Počkej. Ale nejde to zase tolik, kolik bych čekal. Kolik to má kilowatt, Ondro, počkej. 99 kilowatt. To musí jít více. Co to je za rok? 12. To mělo jít víc, ty vám. Nekouří nic a necítím už ten volej. Strašně tady něco učí. Podle mě je to ložisko v kole. Jsi v tom zadním. V tom, že mít spole, jakoby, ale buchalka jela, viděl jsi? Jo, krásná, zelená. Ono to může mít spojit s tou korozí, buchanka. Ono to může mít spojit s tou korozí, jak to tady stojí po země. Ale ono to auto může být přibrzděný z města. Tady hrozně záleží, jak se s tím jezdí, s těma autama, jak dýchají. Ale pocitově to má tak 120 koní, prostě pocitově. A má to, mělo by to mít 140 skoro. Víš, tak pocitově to 110, 120 koní, tak něco takový. Tohle ale nepoužitelný.
byly brzdy na tom. Teď jak jsem na ně šel, tak docela hůčeli. Já jsem se... To je skvělé. Tak se vrátíme do toho. Vzadu byli v pohodě, ale vepředu si myslím, že jsem psal nějaký 20-30. No. Že tam vepředu masa. Končej. Buď desky. Desky mají málo kotouče. Masa. Kotouče vypadaly v pohodě. Zas to zacvakalo. To samý. Polo osa. Do zatáčky. Viděl jsem s tím zatáčku, nebo ne? Počkej. Co to bylo, Ondra? Musíš zase při startu z jedničky na dvojku, při přeřazení, ti to cvaklo. To byl vozečkář, samozřejmě, jak jsem ho pozdravil. Z jedničky na dvojku. Z jedničky na dvojku a při vytočeném rejdu zas doleva. Doleva to bylo, tam ta zatáčka taky byla doleva. To já myslím, že ze spoda pořád nemám to převodovku. Zas to dělá. Tak. Ondra, co to je? Poslouchej, tohle a... Mám pocit, že cítím ten smáz zase, počkej. Ale nejde. Teď ale cítím, počkej, hele, a teďkon, hele. Počkej, tady nějaký Ačko, necháme ho předjet. Tady vidět ty chlupy, jak byly v obce, vidíš to? No jo, je to, tam lítá to, no. Hele, a počkej, zase jede auto a vememe za to, jo, počkej. Co to je? To může být ale i jako spojka, nebo něco takového. Ale jenom z jedničky na dvojku. Z jedničky na dvojku, a když máš levej rejt, tak je to slyšet víc. Tak to je divný. Jako položení polo asi to nemůže být, aby jsme zůstali stát, ale... Nevím, co to je. Strašně hučí. Kola. Převodovka není, šivřeněnok to nedělá. Kola to dělá. Myslíš, jsou zadní? Já to nepoznám, jestli to přední nebo zadní. Tady je odevšak tady. Ne, tady je rambajs v celém tom autě. Tak, dobrý den, auto projíždíme. Auto jede skvěle, co se týče podvozku. My teď jsme tady řešili, když se rozjíždíme z jedničky na dvojku z místa, tak tam něco zacvaká. Ale já nevím vůbec, co to je. Nedokážu to také zanalizovat. Myslím si, že to může být ve stylu spojka, poloosa, převodovka. Slyšíte tady hučení? To si myslíme, že jsou to ložiska, protože mi to připadá, že to nemá spojitost s převodovkou, jo? Ale hodně to hučí, teď je to hodně slyšet, jo? Takže jsou tady zadní nebo přední ložiska prostě na výměnu na tom autě. Může to být způsobený tou korozí. Jinak všechno ostatní na tom autě se nám tváří dobře, jo? Ten zavej výfuk, ten jste viděl ze spoda, ten vás taky do budoucnosti bude čekat. Je to takový prostě v úvozovkách auto levný prostě. Ale přesto z něj nemám špatný pocit z toho auta jako. Klimatizace nám funguje, to běží pěkně. Z otáček to sedí, je to auto takový hodně sportovní. Líbí se mi to, my jsme ještě nekupovali tohle auto. Je to jako Golf GTI prostě no. Dovím si ještě jedný věc, když jsme vyjížděli, tak jsem tam cítil volej jako nespálený. Takže nevím, kolik to bude žrát voleje přes ty ventily. Myslím, že to tady něco s tím bude, trošku něco no. Jinak ale to auto jede skvěle, jo? To není problém, jako jede pěkně, ale nevím, jestli jsou jenom dvě ložiska nebo čtyři, protože to je takový neidentifikovatelný zvuk pro nás prostě. Jinak tady na ty rozjezdy to cvakání, teď jsem třeba neslyšel, my jsme se otáčeli, ale je to tam, to bylo prostě. Myslím si, to auto bylo hodně ježděný ve městě, si myslím já, že bych chtěl ještě trošku, aby se jako rozdýchalo, no. Takže mi dejte vidět, nakolik se vám to líbí, jestli vůbec to máte zájem, a to řešíme dál, jinak my jsme to asi dokázali. Asi i zaplatit, i přivez, kdybyste nám poslal nějakou zálohu, jo? My se tady s Ondrou domlouváme, kudy Ondro? Tam rovně, druhý svět. Takže to vlastně dobře jede, ale já jsem zapomněl, že nám zaplatí ten sport normal. Teď jsem dal ten DNA, já to zkusím tady vzít na tom kousku aspoň. Jede to vhodně víc, ale vhodně víc to i hučí. Dobře, já to utopuji, jak to jo, ukazuje jo, tenhle jo, to turbo. Jo, to turbo to ukazuje. To turbo tam běží totiž na to DNA. Teď to jde hodně víc, ne? Teď to jede, jak to má. Teď to má ty koně. Tak víš, že vám připadlo takový přidušený to auto. Já třeba s mojí Alfou jezdím na ten normál nebo i na ten dešť, když třeba není úplně suchá situace. A to auto je skvělý, jako to auto je fakt zábavný. Teď se oni ptali a teď už budu vědět, jak jede to auto. Jak
jako tady, když máš pořádný motor, to je fakt zábavný auto. Takhle ne, žádný polo nesedí jak tohle. Druhý sjezd. Si to zacvaká zase, hele. Ne, už to nedělá, ale Ondra. Jo. A první doleva, tam, doleva. Tady. Jo. Tak a teď, málem vystoupil, a teď zaber. Jo. Teď to bylo slyšet. Zase. Slyšel jsi to? Při levým. Co to je, Ondro? Já nevím, jak když tam něco prokluzuje. Je to tam furt, to se nezmizí, ten zvuk. Že si poslechneme ten motor hezky na volnoběh a tak, to jsme moc neslyšeli. Ale je skvělý to auto, jako... Jsou tady ložiska. Tak co tady ještě rozbitý vlastně teda? Ložiska. Na brzdy si trošku vyměnit ten předek. Hele, tady je ten volej, co jsme cítili, Ondro. Ale někdo to přelil, anebo to tady prostě... Tady tím senzorem to tady přelíná. No ale je hodně čistý, ne? To, je perfektní úplně. Tohleto... On je nervézní z toho, že prostě tady by měl by mít nejvolej po 15. Že nemám servisku, ale to fakt jako vypadá dobře, no. Já tady slyším ty ložiska, no. To vypadá dobře. Das dann so Dichtungen da. Diese Dichtungen bei Sensor oder was? Mhm. On říká, že to, že si myslí, že to bude u těch střiků, že to bude takový těsnění, ale prostě někde tam taková netěsnost, no. Haleďte, pojďte se na diagnostiku, jinak jsem už viděl techničák, jsou tam tři majitele a je tam třikrát Ital napsaný. Já první dva nevidím, hele, a to auto je úplně bez chyb. Chyba je jenom tady něco dole v multifunkci a Ondra říká, že mu připadá, že netopí sedačka spolujezdce. Pravá, přední sedačka. Co to je pravá, tadle, jo? Jo, spolujezdce. Řídící modul karoserie probíhá chybějící zpráva. Jsou nějaký dynamický ovládací voli z Bělnice Kan. Ale to jsou takový jako pofidérní zprávy, jo. Ale motor je v pohodě úplně. Není žádná chyba, my jsme s tím úplně v pohodě. S tím autem. Hele, takže ještě tady, říká Ondra, vám ukážu. Tady je prasklý ten držák té značky. Plus tady vidíte, že to takový je ten máčknutý. Někdo se o to opřel prostě autem, jo. Ondra říká, vám ještě ukážu. Ať vám ukážu rádio ten prutý antény, že rádio hraje, ale je takový nic moc ten prutý antény, no. Jak to za nás hezký to auto, no. Teď to už jsem vám ukazoval. Je to jako městský auto, nějaký drobnosti tam jsou, ale celkově to auto působí dobře, já jsem z něj jako nadšený z toho auta, no. Jsou tady ošálený tlačítka, to jsem vám taky posílal. Tady bylo někde na volantu, myslím, malinko jedno. Teď mi nepřipadá. Nevím, někde jsem si ho tady všimnul v autě, no. Jak to auto hezký prostě, no. Vyčistit, totálně vyčistit, no. Strašně špinavý, no. A teda ještě už vypadá stejný z toho videa, než ve skutečnosti. Ondro, to je ten fitnessák tady. To je pěkný auto. Fio, technisch Einmal. Ne, on píše technicky, že to je v pořádku. Einmal frei znamená technicky v pořádku. To neznamená nějaký výborný stav. Ale třeba tady jsou pěkný nový gumy na tom Pirelky. Jako o to auto se někdo staral, jo. To něco tam... Ondra vám pak pošle protokolu, myslím, že destičky nebo něco je dojetýho napředku, při silným jako brždění je to slyšet, jo. A tady k tomu dává ještě hezký kola, to se vám teď poslal, jako příslušenství, ale pěkný vzorek. Hele, to auto má pěkný vzorky letní i zimní, no. Ono za 6,5, co budeme hledat, no. Já mu řekl, ať se jde projet, ať slyší ty ložiska, aby vám třeba udělal nějakou slevu ještě, jo. Jasně. Protože on mi říkal, mám tady ještě jako na prodej, jako říkal ty kola, ale to on nám k tomu určitě dá, jo. S tím nebude problém, ale chtěl jsem, aby to slyšel, no. Jenom mi se mrkněte, jestli jsou psaný v inzerátu prostě, no. Já myslím, že tam byly zimní kola, že tam měl napsaný, aspoň to tam měl zmíněný. Jo, jsou k tomu zimní, sada zimních kol. Jo. Já si myslím, že on nedá určitě k tomu, ale má je k tomu. A druhý klíč přijde poštou. On volal s někým, mluvil s ním německy a on říkal, ne, mám druhý klíč, říkal k tomu autu. Ale servisku nemáme prostě, no. Ale není to takový auto, o který se nikdo nestaral, jo, ani omylem, naopak. To auto je jako hezký prostě, no. A ještě můžete sundat, jo, vy asi teďka nejste u toho vozu teda. Ono to jel projec, ale přijede za chvilku, no. Jo, jenom ještě sundat kryt toho motoru, ten plastovej. Mně připadá, že je na šrouby. Tam... Není. Tak ho sundáme, no. U jednoho títka taky. Normálně to se vycvakne, jestli tam z toho neteče teda ještě volej. To se sem podívat, protože jsme cítili prostě volej trošku, no. Ondro, sundáme kryt ještě na motor. Já myslím, jestli tam není našroubovaný, mi připadlo. Ty ložiska, no. Zjistit... Říkáš, že tam vyjde do 40 tisíc. To se vyjde v pohodě, no. Podle mě buď budou přední nebo zadní, no. Nevěřím, že budou všechny čtyři, ale on říká, že to bývalo kolem 100 tisíc, že odcházeli, no.
ještě mu tady vyfotím ten prut a tady ten prasklý poznačník na tom předku ještě, no. Je to takový městský auto prostě, no. Já ještě tady dodělám poslední video a pak mi napište ještě, jo? Díky. OK, dobře. Díky, dobře, zatím. Naschle. Já se schválně, Ondro, podívám, kolik stojí na Emeraltu, ty ložiska, mě to zajímá, protože je to takový atypický auto, no. Takže my jsme auto koupili, to jste asi poznali. A já jsem rovnou zaplatil, Ondro do něj skočí a pojede s ním domů, protože stálo 6000 euro, 6400. Já u sebe peníze jsem měl, takže, protože mám na jednu kauci, tady na DPHčko, s tím autem nevolali, takže jsem si na to použil. Moje peníze mám sebou a Ondra má šílený hlad, už jako Davut. Já vždycky tady trápím tím, že celý den nejíme, protože na to nemáme čas, protože je před 5 hodinou a já už možná stihnu ještě jedno auto, možná nestihnu, jo. Takže Ondra říká, že musí aspoň namekáč, ale ty lady nivy, to nově lakujou, protože ty auta všechny reznou. Prák nový to auto úplně, jestli to nalakujou, dají nový světla, já nevím. Ale vypadá úplně jako nový to auto. Nevím, sám to nepoznám, Bronto. Jestli je Bronto nějaká úprava. Teď vidíte zrcátko, Ondra jede za mnou tou Alfou. Mně se to auto strašně líbí, ta Alfa. Já jsem ho potom doporučil, ve finále nikde nemělo žádný problém. On je to takový nevděčný, protože vám řeknou, a dojede a tohle, a já říkám, ale já myslím, že je dojede, ale tak starý auto jako nikdy nevíte v vozovkách, jasně, víte co. A já ty auta nejsem překupník, já jenom zařizuju ten dovoz jejich prostě, no. Ondra má hlad úplně jako blázen, říkal. Já hamburger nejím, tak co jsem za věc, co budu jíst, já to nejím prostě. Jsem ho přestal jíst. Takže už jsme přijeli do Augsburgu, což bylo tak hodiny cesty nad Alfou. A až jsme to asi přijeli. Už jsme to přijeli, tady je ten prodejce. A jdem se podívat na Volvo, který má na to 380 tisíc, jsem na něj hrozně zdravý. Stojí taky prostě něco takového, jako jsme teď platili vlastně 8 tisíc euro, něco tak. Víš, to poznávám ten nápis, tady ten Turan, to je ono. To je ono to Volvo, hele. Ježiš, pojď se na něj podívat. Nádhera. To není ty Volvo. XC70. Kámo, to je natřený. 90, ne? No než, já ani nevím, co to je za červený Volvo. Říkal, ale to ono, je to ono, říkal tohle? Jsem to, no. Tak no, XC70, no, tak to mě zajímá ještě víc. Ale už ten lak je nějaký divoký, to už vidím není. Teď. Ne. Kámo, to vypadá hrozně, to auto zatím. Ondro, pojď se, nastartuj mi to. Zkusím stejně teplý, já ty natřeli nějakou štětkou? A nebo to je na tom nějaký ne, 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 vole, tam musí být, vole, to je podle mě štětková. To je štětková, červená štětková. No to je proti... Ale jako to auto, teď je tady 8,9, ale ono stojí míň, mám pocit. Ty jo, ale to je natřený celý štětkou. Jenom ty Češi tady mají hezkou Audinu. Ondro, odeři mi houbnu. To je ale celý štětkovaný to auto. To auto, to je štětka. Počkej, já se pojďme si nevořit, ale dopředu. Jo, možná to startoval, ale tyhle motory nezlobily. Nastartuj mi to. To je jiná barva tady, tyhle. Hele, je to vůbec původní červená, pojď sem, pověs jen dopředu. Počkej, vole, to je folie. Kámo, to je úplně jiná barva. Ne, to je folie. Tak to je dobrý docela. Kámo, ale to jsou ošklivá barva. Vole. Teď jsem to viděl na houbně. Popojď mi dopředu, Ondro. A na to máme víc prostoru. Ona jako tyhle auta prostě, co vyjdou na 200 tisíc, na je to 380, to vždycky člověk neví. Ale je hezký, jak je přizvedlý. Je to as... Co to cvaká? Spojka. Ještě jednou, pomalu. Spojku? Jo. Takže je v prdeli ten druh plate, jak se řekne česky. Přítlačák. Dobrý, dobrý, v pohodě. Tak zatím máme. Máme folii, máme přítlačák, ale tak ono v 380 jako co nebude, jo? To prostě z toho jsem vyvolený. Kámo, tohle bylo vždycky hrozně krásný auto, tyva. Já ho vždycky chtěl, tyva. Já ho miluju. Ale fakt, jako, to je, jako... No, stejně to musím změřit. Ale tohle je jako vůbec jedno z nejlepších aut ever, jako. Všichni Subaru, Subaru. Tohle nahoře je daleko větší paráda. A je to co, 2.5, jo? Jo, 2.5 by to měla být. Strašně smrdí filtr, asi to vypni. Ondro, to nás tady zabije, no máj. To jsi jezdil po městě, to je úplně hotový. Ale jak se to všechno někdo hezky natřel, navoskoval, tyvo. Ondro, pojď se pojádat, jak se tady hezky někdo navoskoval. Kámo, to je jak když odevřeš motor, ty vole, ty vačky tam, vidíš to? Ale jako, to bylo vždycky tak hezký auto, tohle. Ale já to stejně musím změřit. Víš, kam to má? Možná půjdem za ním, za Michalem, na Oravu. Tam je furt sníh, furt celoročně, tam furt sníh.
Ale stejně to změř, jestli pod tím není kitováno. To je ono to jako je jedno úplně, no. Šeden štyk, šeden štyk noch. Jest bys ken folie drin, no, folie. Folie drin, máš tu firma, tyže farbe. To si mi tyže firma i klaje, Unger, firma Unger. Was? Mit tyže gelbe firma Unger. Okay, Unger, okay. Is klaje sein Auto. Bautrocken, Boden, Belege. Baufirma, Baufirma. Baufirma. Bus ist gelb, Auto ist alles rot. Okay, gut, okay, danke. Die Auto haben alle Folie. Oh, hast du schönen Cadillac hier? Ja, schöne Cadillac. V8? V8. Was kostet das Auto? Genau, 5000 Euro kann ich dir geben. Za 5000 Euro mal Cadillac. Wurde den Cadillac, ja, ich habe 5000 Euro. Dechám tady 8. Andro, pozor, rádu fotit, to je pro Michala. Hele, on to má. On to má do hroznýho nečasu, ty vole. Ne jako Pavel Nečas, ale do hroznýho nečasu jako počasí. Jako to zase by stačilo to auto, má to hezký gumy. On říká, že to měla tato firma, že to bude od té firmy Unger a že mají všechny dodávky, že to bude blábol, jo. A to se dá najít na internetu, že mají všechny dodávky, že mají žlutý, já si s vámi fotím, ale osobáky, že mají červený, proto to přefoliovali. Oni potřebovali prostě mít červenou a jsou na tom nápisy prostě, no. Jak to má dvoubarevnou kliku. Ale jak se to jako líbí to auto, já? Jako tak, hele, já nevím. Co z toho čeká, když mi pošle auto z 380? On má takový výkový, Michal, on mi jednou pošle Cabrio, Volvo. Hele, viděl jsi tu sedačku, pojď sem. Viděl jsi sedačku v 318 tisících? Viděl jsi sedačku? Tak kámo, tohle mají všechny sedačky ve 100 tisících v Čechách. Poznal bys 380 tisíc? Počkej, myslíš, že je ošahaný volant? Kámo, tady není nic ošahaný. Minimálně řadička. Minimálně řadička, ale ta sedačka uspoluje se. Kámo, tohle asi bylo nejkvalitnější, poslední auto, co se vyrábilo v Evropě. Jako vážně, ale. Jako nabourej v tomhle, nabourej Subaru, tak jsi mrtvej v tom Subaru. Já nechci rozporovat Subaru, ale jsou takový dvě alternativy prostě někam do blbýho počasí, no. Kolik je tam ta výška toho, 600? Ne, do 200. To je tak tenká ta folie, jo. Kámo, ale když je hodně sněhu, sněhle si král úplně. Ale jestli bychom to brali, musíme hrozně zkusit tu čtyřkolku. Nebo by se Michal zbláznil. Strašný stav. Strašný stav? To auto je odjetý. Je odjetý? Je odrbaný. A jak bys ho chtěl mít 380? Já vím, ale... Mně nepřijde hrozný. Já vím, ale... Jsi viděl hezčí z 380? 8 euro, to je... Já nevím, kolik stojí, 7,5 myslím stojí to auto. Kámo, mně se to líbí. Já mu natočím video, aby on to hned viděl od té folie. Ať se to nějak zásadně nalekne. Hele, a ten prodejce nám řekl, že je úplně všechno hezký na tom autě, řekl. Všechno je hezký, řekl. A ten můj kluče mi říká, hele, já bych mu moc nevěřil. On řekl, že je všechno hezký. A já jsem myslel, že to je jiný prodejce. Že ho znám odsaď, ale je to někdo jiný, neznám ho. Jenomže ono v téhle ceně co budeme hledat. Já si nemyslím, že to je špatný stav. Je to nějaká serviska? Hele, a ty bys to nenechal, jako naježdění kolem baráku? On to chce naježdění kolem baráku, ty vole, to auto. Co? Hele, serviska, hele. Ve 2.16 to mělo 200. Kámo, všechno, ale všechno ve Volvu. Až doteď, hele. Ještě? 356. Ještě v 356 to bylo ve Volvu. A měnili rozvodák, kámo. Já taky myslím, že to je dron tam nahoře. Ten teď na posled měnili. Jo, tak to je dobrý. Dobrý, protože je při těch kilometrech. Ale pořád, mě to fakt nepřijde špatně, není to automat. Automat by každý padnul dvakrát už tady na těch kilometrech. Michale, tak jsme u auta. Hele, motor takhle běží hezky. Rachtá nám tady trošku přítlačák na spojce. Tenhle klid taky je slyšet. Ale jinak, ale motor vypadá dobře. Krásně suchý. Co mi teda fascinuje, to auto bylo do 360 tisíc servisů jenom na Volvo, jo? Takže až teďko nejde mimo Volvo. Michale, úplně první věc, je to folie. On nám říká, že všechno bere od té firmy Unger, což je tamhle. To se dá najít na internetu. Oni jsou stavební firma a říkal, že auta mají červený dodávky žlutý. Nevím, může to být blábol a řekl mi to. Všude je folie. Nicméně jsme ji celou změřili a pod folií nikde není kitováno, jo? Posvítej tam nějaký nápisy, nevím, by se to dalo umejt. Vypadá, že to jenom lepidlo. Ty jsi to chcípnul, viď, Ondro? Dobrý, dobrý. Já jenom, že si to nechcíplo. Do -40 tady máš, to se hodí tam k tobě na Oravu. Hele,
Nelekni se toho, to auto na první pohled vypadalo, jako když je natřený štětkou. Ale je to tím, že je to jakoby tmavá folie. Možná tam i bylo hodně škrábanců, tak to dali, to my takhle nepoznáme. Ale mně to auto jako celek se přesto líbí, jo. Musíš jako vědět ty, na co by si to auto používal. To znamená, jestli by si to auto používal jenom tam někam u vás v zimě do lesa, jakoby, nebo do lesa jako prostě na sníh, jako užitkový auto, hodit do toho věci, přivést. On jako v 380 je otazník, co, jako na co to potřebuješ přesně. Jo? Mně to auto se líbí, Ondrovi trochu míň, ale já jsem milovník takových aut a já se nebojím velikých kilometrů. Já běžně na svých autech mám 400 tisíc, jo? Nějakých. Co mám prostě, ne co s nima jezdím do Německa osmičkou, ale co mám prostě by různý odtahovky a T5-ku a tak, takže se nebojím kilometrů. Ale je to prostě hodně vidět, že to byla původně jiná barva. To je věc, kterou my jsme vůbec neviděli. Nicméně žádný koroze nevidíme, auto se tím chová hezky. Já bych se mohl jel projet, jestli o to budeš mít dál zájem. Mě jde teď o to, co řekneš vůbec té fóly, o kterých jsme nevěděli. On nám řekl, myslím, že dopsal i ten můj asistent, že to auto je hezký. Řekl to na všecko, ale podívej, nevyšisovaný světla. Já jsem fascinovaný tím, kolik to auto vlastně jako vydrží, jo. Hele, Ondro, běž na stranu, já ukážu tu sedačku, jak vypadá. Pojď se pojď, jak vypadá sedačka u řidiče a jak vypadá u spolujezdce, jo. To je prostě vůbec ani nějak poškozený. Ondro, zmáší mi ten přítlačák. Slyším tady načlej přítlačák, ještě nevím, jak jede to auto, ale slyším přítlačák jakoby na spojce, poslouchej to, jo. No, jak to zavrnilo. Nicméně to ještě může fungovat klidně rok, dva, takhle, jak to je, jo. To se asi nalepili, to se takhle originál není. Tak mrkni na to videjko a dej mi vědět, jestli to máme dál řešit. Každopádně jako na Oravě by to bylo dobrý, jako do toho sněhu a tak. Ale funguje i mi ta navigace, která je úplně nepoužitelná na dnešní dobu, jo, ale vyjíždí ještě. Často jsem je viděl rozbitý. Všude je všechno takový nakrémovaný, natřený. Podívej, tady prostě ty panty, jo. To samý máš na těch zadních dveřích, jo. Je vidět, že prostě jako někdo se tomu staral. Že to nebylo jenom, že s tím někdo jezdil, jo. Ale všechno je hrozně navoskovaný, všude je volej prostě, jo. Což na německých autech paradoxně vidím málo kdy teda. Jak se to líbí tobě? Já jsem překvapený, to auto prostě na ty kilometry. Naprosto výborný, ta palubka, všechno všude sedí, jo, jako vyčistit, to je jasný. Jak je všechno navolejovaný tady, tyho. Ale, klima běží. Loketka je nevymačkaná. No. Hele, nebo šahanej volant, jenom nablejskanej no, takhle, jako kdybys tam je godhajk, svačině, ty. A je tu telefon. A je tu telefon, můžeš si zavolat. Tady. Můžeš si zavolat, kamkoliv. Prodejce je moc ochotnej, říkal, jo, není problém, kluci, projeďte si to. Já jsem s tím měl 400 km. Michalovi se zatím líbí, píše, jak to vypadá. Hele, a ten Cadillac, ten bereme nebo ne? Hele, ošahná řadička. Ondro, ty to nevíš, ale já jsem si takhle jednou koupil americký auto. Myslím, že jsem nějaký Old Town nebo něco takového. Tak jsme v tom jezdili kolem baráku. Hrozně to rezlo, protože to už bylo jako připravený na to. A pak jsme to prodali za 5 korun někamu, ty vole. Za 40 tisíc. Nexen gumit. Kámo, to je kočár. To je kočár. To je kočár. Cadillac, ty vole. Ondro, tady nic není kaput, tady je všechno super, hele. Tady, hele, tady jediný dřevo není odlíplý. Nic, pojď se podívat, tam je jenom ošahaná řadička. A to auto je jak nový vevnitř. To oni to dělali dobře se všichni s těm Američanům, kámo. Já jsem byl v Americe vyvalený z těch jejich aut. Na stovku jsou to úplně perfektní auta. Tady funguje i ta navigace. Ich fahre nur diese Straße. Perfekt, gut, danke. Was kostet das Auto? Wie viel steht im Internet? Im Mitte steht mit 7,5. Ich habe schon ein bisschen, 7,5. Ein bisschen Preis reingemacht. Ja, wenn du mir natáčisch, ist das nicht? Ja. Nach rechts, nach rechts. Nechts, ist das frutschi. Ich will ein bisschen schnell fahren. Ja, kann ich fahren. Gerade oder rechts? Gerade, gerade bei zweite, nach zweiter Ampel. Wir fahren nach rechts. Auch fahren. Andra, on říká, že 7,5 stojí to auto, to říkám, že nestojí tolik. Aha. Jako zase, jako co chceš za ty peníze, víš co myslím? Aha. Jako co, takhle, co chceš ve čtyřkolce? Gerade, kann ich hier bleiben? Gerade und nach rechts. Okay, okay. Nach diesem Bus. Gehen wir nach rechts, genau. Zase, hele, co chceš za 7000 euro do sněhu, aby to vydrželo nějakou ránu, tohle je skvělý. On říká, já ty firmy furt beru, všechny tam mají v pořádku.
To vidíš, jak je všechno namazaný, mě se o to starají, to chodí na dílu. Když pravidelně v těch autech měníš věci, pořád ti to bude jezdit. Dobrý, že to je manuál, ten automat bych tady nechtěl, tak starý auto. To je pak časovaná bomba. Dobře ta spojka, naopak jde zleka úplně. Říkáš, že to ani moc nežalu, jak s tím. Aha. Když to taky je turek a je totálně v pohodě, ale totál. Hele, vzadu to má ovládání na dvoje sluchátka, no. S extra štelováním hlasitosti, ale každý zvlášť. V jakém roce, kam? 2010. A pozor, integrovaný dětský sedáky. Jsem myslel, že to dělal jenom Volkswagen, třeba u Šarana. Co? Že si přizvedneš na zadní sedačce dětský podsedák. Jo. Na obou stranách. No, protože Šaran byl dřív Ford Galaxy. A Volvo bylo taky Ford, takže možná je to patent Fordu, víš? Jo. No, jako vyřívaný sklo mě, tak... Co je to hlavně napíchnout diagnostikou? Jinak, klimatizace jede, vyhřívaný sedačky... Říkali jste blázy, ty máte 16 stupňů. Jedou taky. Ale Ondro, tady nic nemlátí, ty vole. Nic? No já to slyším. Michale, jestli mi slyšíš, já teď ještě rozjedu, teď se musím zpomalit. To auto jede nejlíp, co jsem zažil na 387 tisíc. Opravdu tady všechno v pohodě včas měnili. Takže to bylo ve Volvo ještě před 20 tisícema prostě. No to auto krásně houpe a nic tady nebouchá. Nic není slyšet, žádný ložisko, nic. To auto je úplně. Já zírám. Úplně, jo. Já jsem z toho fakt jako překvapený z toho auto. Toto mám, je, mám, je, this is Steins Besser. Mám to. Říkáte, usustráte. Meine Steins Gross, veš. Genau. Vyskoč, ale má couvací kameru, jo. Das ist Lübels kamera, jo. Ale co ukazuje? Parking. Parking. Aber was zeigt? Zkusí otřít couvací kameru a natoč vzadu. Jetzt, moment, okay. Jo. Tak žádná není. Funguje to, jo? Jo, jo. Ale mně se to ale fakt líbí, jak to jede to auto. Fakt se mi líbí, jak to jede, nekecám. Jo, jo. Já kdybych chtěl auto někam na vesnici, kde mi hodně sněží, jdu do tohohle. To... Pojď si koupím Audino Quattro, ale co si koupíš za motor? Je to auto do tak starým autě, víš co myslím? No, tam dělali ty blbý 2,5, 1,9 nesežené. Co koupíš za motor? Ten motor nezničíš. Ten dá ještě dalších 100 tisíc. To je fakt dobrý auto. No, nechal bych ale podívej, i v té folii. Všechno dobrý, ty bych nedělal nic s tou folií. Já bych napsal Kubert tým na to akorát. Já bych to píchnem to ještě, píchnem to. Zdravím, Michale, zdravím. Ale mně se to prostě líbí to auto, tyva. Celkově se mi líbí. Jo, najde se na tom chyby, na té folii a tak, ale hele, to je auto prostě, to je auto do terénu, ale to najede dalších 100 tisíc, 100%. No to je jako jasné, pokud bylo auto starané, tak o to mi prostě šlo, aby to nebylo nějaký hele, servis. Ale 360, hele, 361 tisíc, to bylo ještě ve Volvo. S tím už nikdo nechodí do Volva normálně. Na tom autě je všechno namazaný, promazaný, já tomu nemůžu věřit. Nebouchají tlumiče, nic. Podvozek, motor dobré, šlape. Úplně, podvozek je úplně super. Ten je úplně super. Motor zatěhuje dobré. Jo, to hele, já ti neřeknu, jestli to má plný výkon, jako když to bylo nový. To záleží, jak s tím kdo jezdil. Ale výkon to má, já znám tu D5 a takhle to má jezdit. Mhm. Hlavně je dobře, hele, dobře je. Michale, to co ti chci říct. Dobře je, že to je manuál. Já bych se bál automatu. Tam dávali iSiny a ty tak dobrý nebyly. Jinak ty sedačky, to vypadá, když tam nikdo nikdy neseděl na tom, opravdu, vole. Vizera to vzadu také zachovala, to je až úplně jako podezřelé. Kolik to má? 151 kW. Hele, nevím, jestli to má 151 kW. Jezdil jsem tady s tím autem, mělo to tenkrát 135 a jelo to podobně. Ale tohle je větší auto zase. Jak je to jakoby zvedlý, jo? Jasné. A to mám stavu čtvrkolku. A na co to chceš? Ty to chceš tam u tebe prostě na ten sníh a tak, ne? No, já to chcem mít hlavně pro rodinu, když mám auto opravy, aby jsem mal druhé. Ale to je přesně na to. Ale Michal, a to je i hrozně vysoký to auto. To všechno přejede, to je jak SUVčko skoro, ty vole, už. No to je přesně, to je jako Alltrack, podobně jako Alltrack, no. Ale Alltrack není tak vysoký, ale tohle je vyšší. No to je vyšší, o nějakých 4,5 cm. Přesně tak si to myslím, o 5 cm. Mi tak připadá. Ale najdem tady nějaký věci, poštípaná, trošku tady nárazník, třeba ještě nafotím pár věcí. Ale to s tím, když... Jako nové. Prostě přesně. Jako celok, aby to vyzeralo dobré, aby to jazdilo.
a niekto je proste také, že do toho sadním a nebudem, nenechám na to za 5 km. Michale, tam se, hele, s tím zajedeš stejně do sněhu a bude to takhle vypadat za půl roku třeba, rozumíš? Samozrejme, no. Jak tam mám byť hlavne, aj keď tam deti tam alebo niečo, nebudem riešiť, či mi tam okopne nejaký práh alebo niečo, aby som to mal normálne také bežné účely používanie, takže to vôbec neriešim. A chcem sa vidieť, tá spojka vlastne ako, čo tam? Hele, jde dobře. Hele, to, co to udělá, to je přítlačák. Mohlo se stát, že vyměnili lamelu a nevyměnili přítlačák. Přítlačák je to druh plate. Volvo, tak vlastně, aby nemali zbytočné náklady, je to ještě pohodě, vydrží to ještě. Přesně. Hele, mě to nic nedělalo, ale za studena to dělalo trošku, bylo to slyšet, ale jenom zvuk, nehučí to nic, jenom zvuk, když to prostě při, jako, tu spojku, jako při, jako tu spojku při to, víš, jako přicvakneš prostě, no. A brzdy v pohodě, všetko, hej? Jo, to je, my ti pošlem protokol ještě, my děláme protokol, jo? Teďko nejenom tohle, teď ještě i diagnostiku uděláme a tak, ale jako celek, mně se to auto fakt líbí. Teď jsme zkusili čtyřkolku, zastavil jsem, vzal jsem to na štěrk, vzal jsem za to, lítá ze zádu, lítají kameny normálně. Hej, a jsou ku tomu nějaké prezutí, na zimu? Hele, na zimu není, ale to letní je úplně dobrý, ale já vím, že potřebuješ zimní, ale to letní je úplně jak nový na tom, prostě, no. A víme se bavit ještě o nějaké ceně on s tím, či ani... Hele, já nevím prostě, no, protože on tady má slevněno, už on tady měl vyšší cenu. Dáme tu diagnostiku? Aha. Pojď, píchneme to jenom, ať on se jí nelekne, dokud sem nejde. A... Hej. Ty kráv, jsem ale zabil, Ondro. Ale já bych to i nechal takhle červený, tyvo. A funguje. Je, to by se určitě nedával dole. Ale lakováno to nebylo tiež nikde, že by nějaká buračka, bo čo. Hele, hodnoty to má normálně. Ale hodnoty to má všude stejný. My nevíme, co tam bude, když se sundá folie. Ale nikde není kit. Nikde není kit, Michale. Má to všude, to má 200 prostě. Jasné. Dobré. Tak bych jsem do toho šel. Mně se to fakt líbí, to auto. Zkusák stlačí troška ještě cenu, když pojde. Ale my ještě, počkej, my ještě máme tady ještě na 20 minut kontrolu, jo? To je jedno, mě šlo jenom o to, jestli se ti to líbí do téhle fáze prostě. To pro ně bylo důležité. Michale, má to i kameru? Ale je taková zamlžená trochu a podívej se, dáme zpátečku, tu bych si třeba vyměnil, proto ona neukazuje, co tam je, a tam nám jenom prst, jo, podrž to tady. Jo, funguje. A zkusíme přední senzory, dej jedničku. Jsou tady nějaký takový pofiderny, ale v 380 vždycky budou pofiderní závady. Ukazují přední senzory, nejdou, viď? Jsou, ale jsou takový... Jsou takový unavený hrozně. Ty dostávali největší záhul tady. Tam podle mě je závada v předních senzorech. No. Zkus to ještě, no. Ty zadní fungují dobře, ty senzory. Ale ty přední dostanou vždycky největší što z toho bordelu. Jinak podívej se na podvozek, Michale. Trošku koroze tam je. Taky to někde prostě tady jezdilo, kde solili, jo. Má to nějaký stáří, ale u toho Volvo je to bývá masivní, protože ve Švédsku tam úplně jezdí ty auta v tomhle celý rok prostě. To je zrovna Volvo, je to, co to vydrží. Nejdou, podle mě nejdou přední senzory. Já taky myslím, že jenom. Já jsem na ně koukal a teď vždycky jsem už takový unavený prostě, no. Tyhle čidla by se museli vyměnit. Tohle je lepší, jakoby, paradoxně. Už dal? Ne, jde jenom tohle, veď, Ondro? Jenom tohle jde a tohle nejde. Tak funguje, už funguje. Takže funguje to, Michale, funguje to. I když je právě blbě to čidlo, funguje to. Funguje to tamhle originál v tom parkovacím systému. Dobrý, Ondro, dobrý. My teď mažeme chyby v tom. A jdeme zkusit ty věci, co tam nefungovaly. Centrál, sedačky a tyhle věci, jo? Kámo, mám klíče od Cadillacu. Tohle on si veme, ten Michal. Ještě mu tady vyfotíme ty škrábance, by připomeň. Než bude úplně tma. To ani nesmrdí to auto, ty vole. Já myslím, že baterka bude mrtvá. Úplně totálně mrtvá ta baterka v tom Cadillacu. Pojď se podívat ten motor, ten osmiválec, hele. Podívej, hele. To byl Lincoln motor. No, protože má tady ten znáček, no. Ale ne, oni ho dělali, mě ještě do něčeho dávali ten Lincoln motor. Nějaký auto jsme brali a byl tam Lincoln motor. Nevím, v čem to bylo, tyhle, teďkon. Nedávno to něčem bylo. Ne. Já, Sean? Super. 177 tisíc kilometrů to má, Ondro. Pojď, pověďme si dopředu. Ne, kilometrů právě. Je to nějaký výfukový svodic, slyším. Ona taky běží Altík. To dělá Altík, jak je úplně prázdná ta baterka. Jo. Auto, schaut sauber. Das war Import aus USA.
a po chvíli já, no do? Ondro, pojď si jim pověd, pojď, pak to dopíšem. Echt? Echt? Poslouchej, tam je příběh. On to při 10 lety koupil, měl to 50 tisíc. Prodal to zákazníkovi a teď mu to přivez znova na prodej. Že to máš nechat jakoby běžet. Vy volnou bys ten fofán mi den. Vlastně jsi vědět Pauján. Pauján. 92. Díky Reusche, das geht von Lichtmaschine, denke ich. Wenn das fahren, dann halten die Batterie? Ještě to máš dát na Dčko, to on ví, ale to jako v Mercedesu bude, jako v Mercedesu bude. Odevřeli jste houbnu, ukáž. Tady, ne. Ondro, tady je jako v Mercedesu, ruční brzda je tady. Ty musíš takhle zatáhneš a pak ji povolíš takhle nahoru, nebo je tady někde páčka na to. A ty si odevřel houbnu, to jenom takhle zmáčkneš, ale je odbrzděná. Ta zad front entry, to má přední náhoň, ty vole. Kámo, to je krásný, ty vole. To je krásný. To potřebujem, Ondro. Odevři dveře, bylo to zamčený, odevři dveře, protože teď se to nastartovalo, musíš to centrálem odevřít. A stáhni okýnko, ať se vám nezavřou klíče v tom. Ondro, ale poslouchej, to má i zvuk, ty vole. Ondro, to je kára, jak se mluvil, GTS, nebo tak nějak, viď? Ondro, to je kára. Kámo, to je kára. Má přední náhon, ty vole. To by hraboli přední kola. Počkej, já jsem... Kámo, to není možný. Klima. Ale a jdeš na sever, ty vole, Nord. To je A8, ty vole, dřívejška. A jak se diví tomu, my přijedeme na Volvo a koukáme na Cadillac. To není možný, ty vole. Kufr dá odevřít, hele. Jo, on to zná? On říká, já to prodal při 10 nebo 12 lety, říkám. Já to mám prý po druhý na prodej, to auto. Sein Zelt, OK. Und was ist das? ATP? Für Getriebe, oder? Getriebe, Dichtung, hat Filter, hat alles gehabt. Já to znám, tu firmu, já tady o nich taky občas beru. Und das ist schon gewechselt, oder was, ja? Nein, ist neu. Ist neu. Und schaltet sauber das Fahrzeug. Sehr sauber. Sehr sauber. Ich denke, wenn wir kommen diese abholen, kannst du das vorher ein bisschen laden und kann man das Probefahrt machen danach. Projedem to, když vedem to vyzvednout, tak to noc to projedem. Teď už je tma na to, vole. Kdyby nás to nikde nechalo. Elektrický, jenom. A jo, se to fakt dobře mohlo. No. Ne, nevím, taky říká, tak já mu řekl 9-2, on říká jo, 9-2. A mi neříkal na všechno, jo. Kámo, to je kára, to je kára. To není starší, ty vole, to naopak, to už bylo takový moderní. To bylo k roku 2000 skoro. Byly třeba 96, 98 tyhle auta. Já nevím, co to je, teď by to mohlo být napsané někde. Je ten motor si tak podcvakává, ale tam buď budou svody nebo něco. Počkej, hele, ještě otevřu jednou. Kámo, tohle to je umění prostě takhle dělat auta. Přidej mu, malinko mu přidej jenom. Já to ještě chci nafotit, dokud je světlo. Počkej, hele, servořízení slyším i. Pozor. Ne, já ti to najdu, počkej, promiň, Ondro, promiň. Tak, přesně tak. Super. Ondro, zkus to řízení ještě jednou, zkus zatáčet. To je ale mechanický, s tom nic nebude. Hele, a přidej malinko plyn. To mi blbý, že je vybitá baterka, to hodně dobíjí teďko. Tam je divný zvuk, ale podle mě jde z altíku. Když to dobije, tak to příště projedem. Hele, zaparkuj mu to zpátky. Počkej, já si udělám fotky. Wir parken dir zurück und wir bei nächstes Mal machen wir kurze Probefahrt. Genau habe ich schon gefahren. Was? Ich habe auch den gefahren. Echt? Ja, zum Spaß. Zwei Tage habe ich gefahren. Genau, Spaß, das ist Spaßauto. Akorát nevím, co řeknu, nemám starý zase. Moment. Fotografie, já se musím vyfotit, já se na to večer budu dívat. Se s tím budu kochat večer. Já takhle přijdu večer domů a kochám se. Kámo, to je auto jako blázen. Kámo, my pojedeme Cadillacem pro auta. Počkej, já si udělám ještě fotku těch zadních sedaček. Jsou úplně... Dobře,
musím to tady odevřít, tady, tady. Takže má hlavně 0 forne, bez 0 forne jezdit. Ander si ty jezdí noje. Jenom, on říká, že jezdil jenom vepředu ten člověk. Ander, tak to tam couvni. Ty vole, to je fakt hezký stav, ty vole. A naměříme to, než odjedeme ještě, Ondro, jo? Jestli tam není kytováro nějak. Ty vole, to je strašně hezký. To je přesně auto, nesvítí jedna žárovka z rubriky auto k ničemu. Ještě, ještě. OK, nech to takhle běžet. On říká, ať to necháš chvilku běžet. Vy jste velký obsah taky neměl hned vypínat, i když to bylo u těch karburátorů. Hele, já mu tady ještě nafotit věci. To je ani nejšpinavý. Já jsem úplně v šoku, to je zase den dneska. Já mu to musím ještě nafotit, Michalovi. Takže ono každý řekne jo, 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 a pak mi bude nadávat, že jsem tam něco neviděl. Ondra, vlastně by byla baterka, on tam stál zamčený. Protože měl, on měl centrál, musím ho to nastartovat, ale bude mi, že vůbec byl z auta, ty vole. Jde to, good, ok. Ok, skáme problém. Cítím ale nemrzku, cítíš ji? A tady je to trošku rezavý, Ondro. Ondro, změř mi to, jestli je to hliník, protože pak to není rezavý a jde jenom pryč barva tady. FE. FE, tak je to rezavý. Podívej se, hele. Tak je to tady rezavý trošku. Jo, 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 kvete. Ale oni bývali hliníkový hodně, víš, ty přední houbny. Michale, ale nechtěl mi slevit nic, řekl jsem, nám, že si může napsat do smlouvy, co chce, ty starý klasiky, tak nám sleví 2 kila. To auto je hezký, já bych do něj šel, nejde jeden blinker, jinak všechno funguje prostě. Dobré. Jako za 7,3 je za mě dobrý, já mu tady dám zálohu, vyzvednu to příští týden nebo koncem týdne, to už asi nestačí, jak spíš příští týden. Dobré, v pořádku. Jdem do toho. Ale ale ta koroze je ze spoda, ale to je na víc autech. Ale tohle auto je na to dělaný. Já občas vidím, když někdo chce koupit auto ze Švédska, ukazuje mi ty fotky, tak je tam vypadají 3letý auta. Ale zrovna to Volvo je na to dělaný prostě. Zrovna to Volvo. Ondra říká, že tenhle má klasický turecký bazar, všechno 10letý auta víc. Ondra, já mu říkal, točíme si tady z toho videa. A on říkal, nemám vůbec problém. Kámo, nemám vůbec problém, říkal. Ale vůbec, já mu říkám, jsme youtubeři, tady máš vizitku, Kubert auto. Kdyby si chtěl mě volat, zavolej mi, přijdu příští týden. Slevu mu udělal, všechno, chápeš to, ty vole. Já mu udělal zálohu, říkám, nic mi nepiš. Víš, to takový slovo tady platí prostě, rozumíš mi? Ale Ondro, je to kolikátej Turek dneska? Ale třetí bazar, dvakrát v naprostý pohodě. A jednou idiot Turek. Hmm. Tak je prostě, vole. Troubelín. Troubelín, přesně Troubelín, tak. Troubelín, 35 za průjíždku. 35 euro. Ale pojďme, má hezkýho Golfa, on tady má hezký auto. No, ale kámo, to auto je s příběhem. On říká, že ho vykoupil před lety z Cadillacu. Z Cadillacu. Že měl na to 50 tisíc. Že ho někomu prodal, on jezdil možná Turek, ale u Cadillacu je to asi jedno. To stejně už nikdo nejde do Cadillacu, víš? Ale, počkej. Kdyby jsme z Ameriky, v tom jezdí Indian. No. Ale mi se to líbí, ty vole, na nějaký občasný jízdy. Víš, jako jezdíme ty akce, tak tam dáme Cadillaca. Nějaký takový srandovní polep třeba na to, víš? A jako víš co, je to takový auto, chleba ti to nežere, hezky to jede s tím někoho svést. To pojede pěkně, nech bejt, ty vole. Přesně, ten osmiválec bude mít povku. V čem byl ten Lincoln? My jsme byli, ne, jo takhle, ne, to nevím, to dám na převozky. Hele, Lincoln, počkej, kde máme benzínu, dost? Nafty, no, to je 3 litry vlastně jenom. Hele, já jsem koupil nějaký auto, říkal jsem, že tam je motor Jaguar. A mi říkali, to není Jaguar, to je Lincoln. A to bude tenhle motor. Něco jsme kupovali. A říkali jsme, je tam motor Jaguar. Bylo to nějaký atypický auto, vůbec to nebyl Jaguar. A říkali jsme, je tam motor Jaguar. V8 v něčem byla. Vím v čem. Ford Thunderbird. Ten má nový motor z Lincolnu. Ten, co měl, on ho měl... Ne ten kabriolet? Ten kabriolet, ale on ho měl na prodeji Davut. Měl Ford Thunderbird V8. Ale ten kabriolet. A já jsem o tom čet, jakoby v Wikipedii a tam psali, je tam motor z Jaguara, typ motoru. A někdo mi říkal, cože? Proč by měl mít americký auto, anglický motor? No, protože to byla spolupráce tenkrát. A pak někdo mi psal, to ale není motor z Jaguaru, to je motor z Lincolnu předělaný. Protože Jaguar vzal Lincolnu. Lincoln vlastnil Ford, Ford vlastnil Jaguar. Takhle oni byli ty spolupráce spolu. Ty ale já jsem nadšený, já jsem nejhezčí auto v 380, co jsem viděl v Německu. Teďkon bez srandy, já kdybych chtěl bezpečný auto pro rodinu, koupím tohle. A je mi jedno, tak vyměním nějaký ložisko, destičku, něco. A to budeš ve 250 mě na něm autě taky.
Já to tady budem měnit. Viděl jsi to Volvo, tu palubku a všecko? Ta netknutá palubka, vůbec nikde to nevrzalo. Ti to říkám. Všechny ty ovládání v těch dveřích, všechno to tam bylo zacvaklý a sedělo to tam, přesně, kde to má. Přesně, ale fakt. Všechny ty tlačítka. Viděl jsi namazaný všechny, věci? To muselo mít servisní plán jako blázen nebyly, v tom. Nebyly sloupaný. Nic nevrzalo. Nic nevrzalo. Jeď s autem, co má 380 a nevrže. Michal byl ještě zražený z té koroze dole trošku, ale on pak říká, seru na to, za co to gumu asfaltem, on to vydrží. A tomu vydrží ještě. Kámo, to není možný, to jsou auta, ty vole. Akorát budu muset zprovoznit ten blinker v zrcátku, protože bez toho neprojde technicko. Jo. Hmm. To je možný, no. Ale já si myslím, že to bude jenom žárovka. Protože tam je... Protože tam je vlhkost, tam je díra, víš. No, tam je díra, takže to bude jenom žárovka. Je oslněno ze zádu, já jsem si na roletku. Ne, to jsem zatáhl rádio, tak to druhý je roletka. Stecky pleto, už to není takový oslněno. Kámo. Tak nevěřil jsem tomu. Já hned, já jsem ti hned řekl, že je dobrý. Já jsem řekl, barva je divná, a jsem kolem toho chodil, říkám ti, to je skvělý to auto. Štětka, a ona nakonec fauluje. Ale já jsem to měl, tyhle nájezdy. Já když jsem vozil lidem auta z Německa na vleku, já jsem potřeboval mít malý náklady. Já jsem nemohl jít a koupit auto, který má na to 60 tisíc. Já bych ho nezaplatil, to auto. Jasně. Takže já bral auta ve 2 kilech a najel jsem na nich 500 000 na těch autech. T4, T5, všechny tyhle auta jsem takhle koupil. Prostě jsem je vzal ve velkých kilometrech a ještě větší jsem na nich najel. Kámo, já jsem nadšený z toho Cadillaca, viděl z toho Cadillaca? Ten Cadillac neměl nic jako rozbitýho, ten měl ošahanou řadičku, to by si zpřečalounil. To auto bylo jako nový, on říkal, vzadu nikdo nikdy nejezdil. Ale v tom Volvo taky ne. To Volvo mělo měkký sedačky vzadu jak blázen. Úplně luxus jako. Kámo, tohle se mi líbilo, totiž ten chlap to kupoval srdcem, ne na kšeft, kupuju Turany. Ten prostě vzal, že auto bylo hezký, mělo trošku nějakou historii, tak ono koupil vole, to auto. Viděl jsi tohle na tom? Tam nebylo ošklivý auto, on byl v pohodě. Já mu říkám, jsem youtuber, trošku si natáčím. A on, toť si co chceš. Viděl jsi jeho odpovědi? No. Protože nic neskrýval ten frér, vůbec nic, ty vole. No, právě. Toť si co chceš. Já jsem s tím najel 4 kila, no, tak byla tam plná nádrž. Já mu říkám, proč jsi s tím měl 4 kila? Tam byla plná nádrž, a on, jo, byla plná nádrž, říkal. Protože znám Turky, vole, víš, co myslím. Jo, a tamhle furt bylo na 180 km ještě. Dva klíče to auto, všecko, ty vole. Krásně jelo. Ale my se všem omlouváme, kdo tady, že tady opravujeme starý auto, opěvujeme, ale máme rádi i starý auta. Dneska jsem nadšenej, doufám, že odjedeme ještě tou Alfou, z toho ještě něco pustíme, ale já mám rád i starý auta, to je pro mě nostalgie a já tam vidím tu kvalitu toho zpracování. U starého auta to nevočůráš, prostě jsou starý auta, do nich zasvítí 3x sluníčko takhle za ty léta. Ne 3x, no tam 3000x zasvítí, ale se ti to rozpadne, ty auta, rozumíš mi? Viděl z toho Cadillaca vevnitř. A pak ti řeknou, Amerika není kvalitní. Jak není kvalitní? Některé auta jsou kvalitnější než naše, kámo. Nic, jedeme dál, tak se ještě vozíme z cesty, jak to jede. Určitě se vozvu. Jestli nás zavřeli, nezavřeli, padl motor, nebo jsme dojeli domů, ještě dáme vědět.